Dobrý den, dámy a páni, dneska si dáme reakci na výklad Kateřina Lidka oficiál. Přátelé, tak opět natáčím video. Omg, ona natáčí video, hej, omg. Jsem úplně znechucená. Je znechucená. A dnes mi další přátelé i moje vnučka poslali odkaz, kde nějaká se vině zasraná. Chudák si běžel. Hej, on úplně brečí teďkom. Nejho. Co si neumí ani odkryt obličej a má masku na hlavě. Ale je to jeho právo, on to může mít. Skoro polovina youtuberů má masku. A Greus taky měl masku, potom se odhalil. Potom, nejfake. Fakt hodně lidí má masku. Třeba Jakary, hej? On taky nechtěl být odhalen. Hodně youtuberů to má. A oni to můžou mít. Ale tato, když je toxic, úplně toxic. Hubě, tak zase skopírovala moje video. A jak může skopírovat video? On na to reagoval, sám se to viděl. A prostě neví, co je reagovat. A co je krádež. A to bych taky měl někdy natočit. Ale vyhýbám se tématu. Hodně vytáhnu. A to video už je na YouTube. YouTube? A dokonce prý na Twitteru. Twitteru? OK. To sice nemám, ale YouTube mám. Takže paráda. No, já už jsem volala na policii minulý týden. Proč volala policii? Ale ten pán, který, jako policajt, který mě tenkrát vyslýchal před 14 dny ohledně těch Ukrajinců, jak jsem to video natočila, tak teďka tam nebyl, takže zítra mu budu volat. Teď jsem právě dovolala s policií u nás v Kroměříži. No, zítra budu volat tomu pánovi, co jsem tam u něho byla skrz ty Ukrajince a... To nevím, jako nějací Ukrajinci, to já vůbec nevím o tom videu, ale asi to bylo taky nějaké hrozné. Domluvím se asi na čtvrtek, protože zítra dávám auto do opravny. No a... Zajímavé. Toto už není normální. Toto už opravdu není normální. Kurvy lidi si už dovolují, promiň. Kamo, chudák, Sibířan. Víte, že snad zprostá, ale jiné slovo pro ně nemám. A dokonce pan policajt mi teď opět potvrdil, že i když to bylo veřejně, nikdo bez mého svolení nemá nárok kopírovat moje video a hlavně, že jsem jako... Nesmí tam dávat ani můj obličej, nic. Vymýšli si právě teďkom něco, co se vůbec nikdy nestalo, však. Normálně. Jaké kopírování? Kopírování je, že bych třeba teďkom úplně celé tohle nahrál. Nedal k tomu ani žádný, prostě žádný vklad, žádný koment. A prostě bych to tady nechal takhle. Jo. Teď jsem se dívala na to video na tom YouTubeku, no je to hajzl. Parchan první třídy. První třída je jaká? První třída. Sibiřan ve školce. Vibes. Ale to se všechno zjistí přes IP adresu. Všechno se zjistí přes IP adresu? No to je extrémní. Extrémní, strašně extrémní. Ona to zjistí přes IP, ona je hacker. Hacker, to je hacker. Jo, takže mají se na co těšit. Už je jich pět, jo. Tak... Už je jich pět, takže Sibiřan, stay. Kde je ještě reakční kanál? Nevím. Už vím dva maximálně.
Teďkom já už jsem šestej, podle mě, já už jsem šestej. Teď bude gang proti ní. Takže mají se na co těšit. Mají. Jo, toto už tak nenechám, jako já jsem byla vyslýchaná, ano, kvůli tomu, že mě udali nějací Ukrajinci, tak jsem byla vyslýchaná za to, že jsem ve videu řekla, že Ukrajinci jsou špinavé. A... Ale nemáš se čemu divit, pokud teď komu řekneš Ukrajincovi, že je to pi, tak normálně dostaneš takovou facku, že se neprobereš ani na týden, takže tvoje mínus. Nemám z toho samozřejmě nic, protože státní zástupce řekl, že to bych musela někoho nabádat, nebo prostě... Ona musí někoho nabádat, na co? Na drogy? Něco takového. Není to trestný čin, nemám z toho nic, ale jako mě udají za toto a za to, že někdo sdílí moje soukromé videa, ano, no tak... Za... Soukromé, tak proč se na tohle dívám teďkom já? Velice soukromé. To nebude potrestaný, ale bude. Ale bude. A moje chyba možná byla největší ta, že mám v přátelích Janu Peterkovu. Určitě ji znáte, dělá videa. Neznám ji a je to velká chyba. Jako ono. A různé demonstrace a tak dále. Janička je hodná holka, ale dělala mi přes její video reklamu na karty. A viděli to tam všichni. Je to Jolanda, potvrzeno. Potvrzeno tady všichni, Jolanda gang. Je to Jolanda. Výkladka Red Lidka. Takže si myslím, že nějaká svině z jejího videa si mě našla a tak se k těm videům dostala. Samozřejmě netušila jsem, že když to video je veřejně, že... Jo, teď už to vím. Tak nejdřív řekne, že soukromé videa, teďku veřejné. Takže teď už to dávám jenom do přátel. A jak jsem říkala, nepřeji si, abyste někdo sdílel toto video a ti, co mě mají ve sledování, okamžitě si mě vymažte. Nepřeji si to. Okamžitě si vymáš, jako... Tak chceš natáčet na TikTok? Ale tečkom, prostě chceš skončit a hlavně, že jsem tam viděl, že máš nějaké nové video. Takže asi moc neskončila. Jo, takže nerada bych zase se viděla někde, jo, a musela to řešit zase přes... zase nechce se nikde vidět. Já. Are you sure about it? Kriminální policii, jo? Ona na mě zavolá kriminálku za to, že jsem našel na zemi 5 korun. Oh my god, hej, já už se bojím. Já si teď jdu postavit, já nevím, nějakou... proti jaderní bunkr si tady postavím, vycraftuju si to tady a normálně se tam schovám. No, takže takto, no, tak jsem znechucená. Lidka je úplně znechucená, jakože úplně. Jaké lidi dokážou být kurvy, jo, to jako já nevím, co... Zase velmi sprosté. Co si tím dokazují? Co si tím to dokazují? Všechno. A mě, aby takovýhle lidi tady nebyli. Potom ještě šopaholik Adel. Jo, a ještě si Parchan dá masku na hubu, na YouTubeku, jo? Aby ho nebylo vidět, představte si. Tak proč si frajer neukáže? Proč? Protože nechce... No... A to tady budu muset vysvětlovat. No on to prostě nechce. Potom by na něho mohlo být aj hejt. Jak na Dreama odhalil se a všichni ho teďkom buď milujou nebo nenávidí. Takže... Co můžu dělat prostě? Tady tato prostě tomu nechápe, prostě. Ale tak já se rozčilovat nebudu, mě to nedělá dobře. Nebude se rozčilovat před minutou. A to je úplný hajzl. Že
ale toto už tak nenechám. Už to tak opravdu nenechám. Jo. No, takže tak, jenom to jsem vám chtěla říct. Už nebudu na Facebooku mluvit o ničem ve videách, protože to opravdu nemá fakt, jako, jsem viděl její TikTok a normálně tam má hodně videí, tak já nevím proč. Už neskončila, když tady říká. Smysl. Sice každými dáváte pěkné příspěvky, že jsem bojovnice a že si mě vážíte, ano, bojovnice. Není tady ani jeden takovýhle komentář, takže... Bojovnice, která potom všechno odsere. Já jsem ještě neviděla tady z přátel, že by někdo natočil video a mluvil tak, jak já prostě, jo, o politice a prostě, že se mu něco nelíbí. A přítel mi říká, nebuď už blbá, ty riskuješ kriminál za ty videa všechno. A to riskuje, hej. Ohriskuje. A co jako ti to pomůže, že ti tam lidi napíšou, jste dobrá liduško, jo, a nebojíte se a to. Ne, já už asi nebudu vysílat vůbec, protože to nemá smysl, jo. Nebudu vysílat vůbec. Potom ještě udělala jedno video, na to se taky podíváme. To fakt nemá smysl, když budu vysílat, tak budu mluvit jenom o krávovinách, jo, a hotovo. A o Sibiřanovi. Takže, zatím se mějte krásně. Na shledanou. Ježišmarja. Tak ještě jednou se vám hlásím. Mám nové informace. Představte si, že nějaká kurva to dala do ČT24. Teď jsem se to dozvěděla, že jsem včera byla v pořadu nějaký fake news. Jaký fake news? 22 a něco hodin. Teď se na to jdu podívat zpětně na televizu. Představte si. A ve schránce mám dopis od listonožky, že mám na poště od ministerstva vnitra dopis. Takže teď... Ta typka půjde sedět. A chudá si všichni reakční kanály, ty logo. Všichni půjdou sedět. Já. Ne. Něco mluvte. Takže ČT24, moje video, které já jsem si dala na svůj Facebook a nějaká kurva si ho dala na TikTok, na YouTube, tak ho dala ještě na ČT24. Tak... A však ty jsi ho tam dala taky na TikTok. Takže teďka rozjíždím velké prostě velké kroky proti tomu. Ona dělá velké kroky. ČT24 mě dá odškodnění. Kolik? Já jsem jim souhlas k tomuto nedala. Budu žádat odškodnění minimálně 10 milionů. 10 milionů, kámo. Oni si tam zaprvé můžou dát, co chcou. A nemůžeš od nich dát neexistující obvinění. A 10 milionů odškodnění, kámo. Však jsme všechno posílali Ukrajincům, teďko nemáme skoro ani na chleba, ty chceš ještě 10 milionů, hej? Klidni, Marťanky si šlehla. Minimálně, já to poženu až do mezinárodní práva, kde to je, ten soud, do Štrasburku, ano. Mně nikdo... Je to Němec. ...to nebude dávat do televize, ano. A teď to kurva rozjedu. To jenom, abyste věděli. Tak se opatrujte. Opatruju se, nazdar. Právě tanky. Tak, tohle měl údajně Petr Pavel oznámit na tiskové konferenci. Samozřejmě jde o ukázkovou fake news. Dezinformátoři si dokonce dali práci a použili layout serveru novinky.cz, proti čemuž se taky vydavatel ohradil. Jenže, jak se ukazuje, na část Čechů zpráva o mobilizaci dopad do... Děla jsou náhodou chytřejší než oni. ...to opravdu má. A to je co říct. A to i přesto, že jim nikdo nevyhlásil. On je schopný i propustit... On je schopný, vězně.
Ale ne na svobodu, ale přímo do války. Údiv u některých Čechů. Proč by dával vězně do války? Takže jo, hej. Sice mi zavraždil manželku, ale... Hej, půjdeš do války, jestli vyhráš, tak dostaneš propustku. Vzbudil i samotný průběh voleb. Část z nich nechápala, jak se miliony hlasů dali sečíst za 2 hodiny. Ve volebních místnostech přece nesedí supermani, tvrdí dezinformační scéna. Tak pro vysvětlení. Podle Českého statistického úřadu se nejsnadněji sčítají hlasy z druhého kola senátních právě tanky. Dobrý. Tak tohle... Tak. Ještě se podíváme na jedno video. Ahoj, já jsem vaše velikonoční Fiona. To je Šrek. Hezké svátky. Konec.